Na zdar lidi, Jarka Broky. Krásnou příjemnou, co to je dneska? Čtvrtek. Krásný příjemný čtvrtek. Čekejte, já si vás tady někam představím. Jako představený. No, sem tady jsme to zvyklí už. Na tohleto místečko. Tak. A ještě trošičku to tady. Zatáhneme si. Uděláme intimčo. Tak rychle. Paráda, super. A tady, aby tam to nikdo nekoukal, tady dáme takovýhle přestavovátko. Tak. Krásný, příjemný den, přátelé. Jak jsem říkal, dneska je čtvrtek. Jo, 13. Hargot. 13. To nám to letí. Květen pádí jako bláznivý. Tak. Informace, nebudu chodit kolem horký kaše. Dnes není vakcinační den Jarky Broky, to znamená zase jste neuhodli. Zase jste neuhodli vy, který jste typovali od pondělka do čtvrtka. Uvidíme, co nám přinese v pátek, i když vy si už asi říkáte, tady Jarko Broky, prosím tě pěkně, kam se to hlásila na to očkování. Dyk třeba v Univerzu, jo, je toho plný Facebook. Jeden den se přihlásíš dopoledne a odpoledne už dostaneš první tu vakcinaci. Ale já si to vychutnávám. Já si to vychutnávám a proč ne, že jo? Protože já teda jako bych sice taky měla už dneska nárok v rámci toho, že vlastně my řidiči jsme byli integrovaní do těch složek, že jo? Takže máme přednost před vakcinováním. Už to nejsou jenom těch plus 45, ale už jsou to všichni, co se týče jako zaměstnanců tady dopravního podniku. Aspoň teda takhle si to myslím, že to je. Nicméně, já jsem se registroval ještě pro stavu, protože jsem 55+. A čekám na ten den, kdy bude vakcinační den Jarky Broky. No a to je samozřejmě taky hádanka pro vás, kterou jste mohli typovat o víkendu. A vítěze čeká youtuberský šátek Jarky Broky, ten, který to typne přesně na den, jo, a přiblíží se nejblíže hodině, kdy mě bude aplikovaná dávka Pfizeru, jo, což je aplikační medicína. No a pro ostatní pak bude ještě překvapení v rámci ještě dalších nějakých druhých šancí a tak dále a tak dále. Toliko k dnešnímu dni, takže dneska vakcinační den Jarky Broky není. Nebuďte smutní, prosím vás pěkně, dělejte si z toho srandu. Nedělejte si z toho hlavně těžkou hlavu, jo. Já jsem dneska ráno jednomu sledovateli, který docela často přispívává na moje YouTube stránky, nebo respektive na koment do komentářů, tak jsem mu už dneska dala takový přátelský upozornění, aby nešířil elaboráty právě v rámci tohleto očkování. Neboť on tam semele úplně všechno, semele v tom všechny katastrofy světa, že jedna paní někde tamhle povídala a od druhý slyšela a tohleto a tamhleto, prosím vás pěkně. Mě to nezajímá a já už mám vytipovaný lidi, nejedná se jenom o tohletoho sledovatele, já už mám vytipovaný lidi, že znám, jakým stylem oni píšou a jakmile je to elaborát, který přesahuje víc jak 4 jednoduchý věty, tak já to nečtu. Prosím vás pěkně, protože to považuji za ztrátu času. Většinou jsou ty elaboráty zakončeny ještě nějakým odkazem na nějaký pochybný YouTube, nějakých guru, nějakých fanatiků, nějakých pambičkářů nebo jiných pomatenců. A tohle to zcela určitě nechci, aby se na mém YouTube kanále prezentovalo. Já to neprezentuju taky a nechci to ani prezentovat v komentářích, protože tyhle ty komentáře můžou u některých třeba psychicky slabších lidí, kteří mě sledují, tak můžou vyvolávat rozporuplné reakce v jejich myšlení a třeba ačkoliv jsou připraveni na to očkování, tak z toho dostanou strach. Vyloženě z toho dostanou strach, takže prosím vás pěkně, pro příště, kdo začne psát nějaký elaboráty v rámci kritiky očkování že, a bude na to házet hromy blesky, tak bude okamžitě smazán a po upozornění, pokud si nedá bacha jako pro příště, tak bude zablokován, protože takový člověk nemá na mém YouTube kanále co dělat. Můj YouTube kanál je o zábavě, milionkrát jsem vám to říkala, a ne o šíření dezinformací a nebo nějakých strašáků. Berte to prosím na vědomí.
a zachovejte se podle toho. Jo? Já vám nechci nic jako zakazovat, můžeme se bavit o čemkoliv, prosím vás pěkně. Ale ne žádný strašáky a ještě ne žádný strašáky navíc pro lidi, když na mě to nezabírá, tak strašit mý další sledovatele. Tak, co si dávám dneska k jídlu? Oštěpkovou natírku. Oštěpková natírka, že to tam nenapíšou česky, no ono asi patří, že to bude ze Slovenska. Oštěpková natírka, ale ono to tady česky je napsaný. Je to oštěpková pomazánka, takže jako vy nikdy neviděli, co to je natírka, tak to je česky pomazánka, jenže já jsem starší ročník, tudíž vím, co to znamená. No, na Slovensku spoustu přátel, takže vím, co znamená natírka. A na vojně jsme taky měli natírku pořád. Tak počkejte, ochutnáme natírku, jaká je. No, musím říci, že tato teda, nevím, že je výborná, ale opravdu se našim bratňám Slovákům akorát se pomohla, protože oštěpek jako sýr mám ráda a na natírku z toho dvakrát tolik, že vás moc musí kousat. Dobrý je to. Výborně. Takže oštěpková natírka, koupila jsem si tady na Olšanech v Žabce. Což je superový obchod. Tady člověk nezůstane v ohladu. A vždy ještě je dobře najezené. Dáme ještě pár minut. A ještě vám řeknu aktuální informaci. Já jsem včera posílala donejtík, placený dotaz, jo? Posílala donejtík na XTV, měl pan Holec, měl livestream. A samozřejmě se tam ptal o tom, co se tím řeší v poslední době, co vlastně řeším i já. Když vlastně nedáda tyhle ty věci řeším v rychlogu a neřeším je ráda v tramvaji, což by jako ve vozidle právního subjektu, jo. Vůbec to, o Pavlu Nocovi začnu mluvit za chviličku a ještě předtím někdo mě říkal, Jarko, ty by ses měla vykašlat na prezentaci tohoto jídla, co tady máš. A co nám tady zpeška, že jde na měla by si řešit třeba nějaký politický kauzy, když máš o těch přestávkách čas. Omyl, přátelé. Já v tramvaji žádnou politiku řešit nebudu. Vůbec se nebudu tady jako zmiňovat a vůbec nebudu jmenovat nikoho. Protože za prvé, stejně tak jako platí GDPR, to znamená, že natáčení ven, že kdyby se kdokoliv proti tomu ozval, tak je v tom zainteresovaný můj zaměstnavatel, co by dopravní podnik. A to znamená i tady, já, takhle, že se s vámi opovídám, kdybych cokoliv začala říkat, co by se někomu nemuselo líbit. A stěžoval by se na dopravní podnik, tak by to mělo úplně stejné následky jako při tom porušení toho GDPR. Jo? Takže já tady, jelikož jsem v kabině, tohle to není prosím vás pěkně moje tramvaj, tohle to je majetek dopravního podniku, respektive, počkejte, mě to dáme zdravil kolega, to utrhlo něco. Jo, no prostě, majetek dopravního podniku, co by právního subjektu. A tady já musím volit slova. Je to úplně něco jiného, než když vám tady zaspívám nějakou žertovnou písničku o tlačence. Jo? Protože tím jenom ukazuju, jakou mám neustále dobrou pohodu a jak jsem dobře najezené, když si tady zaspíváme, když si tady popovídáme třeba i o nějakých věcech, které nás třeba trápí. Ale prosím vás pěkně, politiku ne. Politiku ne. Jo? Ta sem nepatří. Na to, hele, já se třeba některým politickým věcem, já se tomu bráním zuby nechty, ač mám svoje studio doma, kde si trošku víc pustím pusinku na špacír, ale i stejně volím slova, protože já nemám zájem, aby se někdo otřel o můj YouTube kanál a aby mě ho někdo zablokoval. Je v tom spoustu peněz už ode mě, hodně peněz jsem taky na tom už získala a chci, aby to v tomhle duchu pokračovalo, takže já si nemůžu dovolit nějaký šprajci, protože pochybuju o tom, že mě osobně by se někdo zastal jako třeba pana Chauna, jako, který mu byl jako od Google blokovaný YouTube kanál za to, že prezentoval určitý věci, které byly třeba v rozporu s komunitou, pak se ukázalo vlastně, že to udělal nějaký robot a ten kanál mu byl jako zprovozněný znova, ale musel se za něj někdo zastat, jo.
No a pochybuju o tom, že mě jako malou rybu, že mě by se někdo zastal. Spíš bych spolu měli některý lidi radost. Jarko Broky, ty jsi skončil a já skončit v žádném případě nechci. Tak, 7-2, 7-4, jedeme. Takže tohle je ten rozdíl, proč já se tady v tramvaji nebavím o politice. Oproti tomu se velice ráda bavím o věce, které se mě týkají, a tou je teď poslední dobou transsexualita, kterou tady rozpitvávají určitý spolky, dehonestují. Včera jsem poslal teda ten donate panu Holcovi a tam jsem mu napsal, že vlastně v tom tématu, co se bavil, že tohle je vlastně dehonestace transsexuality, která ještě podporuje jako nějaká tato strana, jo? Už malá nebo velká, to je jedno, jsem před chvilkou byla tam na velký, jo? Jsem tam faxlůvala právě svoje stížnosti. No a on mi na ten donate odpověděl tak nějak tak, jako že mě připravilo, že vůbec neví, o čem se jako bavím, že jako vůbec nepochopil tu dehonestaci, že jsem tam zmiňovala. A napsal mi tam, že ano, já s tím souhlasím a budu teď důrazně trvat na tom, aby mě to M-ko zůstalo zachovaný v občanském průkazu, nebo v dokladech, v identifikačních dokladech, takže to jsem usoudila, že jako hodně lidí vlastně prakticky vůbec neví, co to transsexualita je, a proto osvěty není nikdy dost. A proto dneska v 9 hodin se sejdeme, uděláme livestream. A právě že livestream, velký livestream, kde preferovaným témám bude to, co jsem před chvilkou říkala, osvěty není nikdy dost, můžete se ptát na cokoliv a hlavně na otázky poslední doby teď žhaví. A já se vám budu snažit objektivně a mým názorem vysvětlit, co je potřeba. Přátelé, čas pokročil, musíme jet, tramvaje se nesmí zpomalit a město musí zůstat pořád v pohybu. Jo? O tom to všechno je a o tom je taky moje práce. Sejdeme se dneska večer v 9 hodin. Livestream Jarka Broky bude. A těším se na vaši účast. Čau.